To, čo vypúšťa tento človek z úst. Myslí naozaj vážne? Áno, je to presne tak. Možná bych to vrznul do nejakého karaoke, pak by to mělo dosah a poslouchali by to i iní lidi. No jo, tak jako samozřejmě ta hudba je to hip-hop, no, tak to je prostě pro debily. No, ahoj, já jsem Řezník a byl jsem dneska pozván do pořadu Interhejty tady na Refresheru. Což vlastně jsem trošku překvapený, protože si myslím, že jsem takový jako obecně oblíbený člověk. Něco jako Karel Gott máme, vlastně českýho Slavíka oba, takže. Plzeňská je hlárenská, zde píše. Praská mi v něm, jak je to temný. Tak to jako není hejt, to vlastně v pořádku. Tam byl ten jako účel, co by to s tebou mělo dělat, takže jinak zdravím. Josef Fritzl tady píše. Hi, send big respect to you from Austria. My favorite track, thank you Reznik. Tak to jsem rád, že Josef byl velkou inspirací, tak jsem rád, že to k němu dostalo do vězení. Je mi jasný, že tam mají telefony. To, čo vypušťá tento člověk z úst. Myslí naozaj vážně? Ano, je to přesně tak. Richarde. Text v poho a v podstatě souhlas. Hudba totál otřes. Zkus to vydat jako básně. Takhle se to ani nedá poslouchat. Strašná, ale fakt strašná srajda. A Martine. Možná bych to vrznul do nějakého karaoke nebo tak něco. Pak by to mělo dosah a poslouchali by to i jiní lidi. No jo, tak jako samozřejmě ta hudba je to hip-hop, no, tak to je to prostě pro debily, no, co si budeme povídat, no, tak kdybych uměl zpívat, tak to udělám jinak, ale co mi zbývá. Jsi ten naj na scéně, ale nesrandujem, však to se nedá počúvat. Máš ty vlastně hudobný sluch, či ten halakáš, co tě napadne. No nemám asi moc, jako s tím hudebním sluchem to bude blbý, no, to je prostě, to je rap. No. Jasný, je to hudba. Nebude jak nějaký posraný hejter, ale vyvolává to je negativitu. Nešel bych nikdy na akci. Holky, co tam jsou, upřímně lituji. Pokud si tam teda fakt nejdou jenom zaprcat na hajzlech. Jako holky tam nechodí na ty akce, že jo? To jsou vždycky takový sausage party, co tam máme. Satanovo dílo. Ty jeho hudební hnusy jsou děs. Samá sprostá slova, vulgarizmy, násilí. Ta dnešní mládež je skoro všechna naladěna úplně stejně. Tak já si nesundám masku, protože ten člověk to nemá v hlavě v pořádku. Pokud někdo schvaluje a miluje ten jeho hudební skřípot, tak by se měl po psychické stránce dát také dohromady. Karle, chápu, no, už je to prostě, je to náročný ten svět. Jako všechno se mění, všechno se zrychluje a prostě ještě to koukám na takovýhle kreténa ve zprávách, to chápu, že není úplně, že to úplně nezlepší den, tak ještě bude nějaká lepší zpráva. Třeba něco o Krištofech. Bagárová průměrná hvězdička se vžila do role bojovnice za českou hudební scénu, která mimochodem živoří. A tak mi nezbývá, než si jí pustit Mišíka, Petra Nováka, či Jarka Nohavici. On se takhle to napsal, Nohavici. Jo, tak já nevím, jestli teda taky nesnáší Řezníka i Bagárovou a chce si pustit Mišíka, že aspoň starýho. To skoro bylo rodinu, to je skvělý. Můj synovec mi toho bezmozkového magora pustil. To bylo děsné. Opravdu nechutná a sprostá slátanina naprosto o ničem. Chápu, že si schovává obličej, ale spojí nedělá ostudu rodině. Jo, no tak to pak jsou tyhle ty mámy a tety, jsou z toho šokovaný, no, co jich mladý poslouchají, tak chápu, no, tak jako, taky mě to asi sralo. 100 tisíc si schystal profetovat. Přidal bych mu na zvýhodněnou zlatou. Byl by od zbytečného obyvatele planety pokoj. Použít jako hnojivo v žumpě. Neprofetoval jsem to celý, asi 80 tisíc toho zbytek jsem pak měl nějakou rekonvalescenci, nějaký masáž, mě odešlo tělo, takže jsem potřeboval trošku se dát pak dokupy, takže nebo jako nebylo to úplně takhle jako vyhozený peníze, jo. Toto stvoření si říká hudebník, asi trpí traumatem ze špatného dětství a všelijaké sociální sítě mu pomáhají k získávání popularity. Je to pouze nula, co kazí dnešní mládež. Léčebný pobyt v Bohnicích by mu možná pomohl. Samozřejmě, kdyby se ho zaplatil za těch 100 tisíc, co si vyžebral. Klubomíre těch 100 tisíc ty padne bohužel na něco jiného, no, takže ten pobyt asi ještě mě čeká, samozřejmě to je jako nevyhnutelný, no, každý se tam v nějakém věku podívá. Tak. Ta jeho přezdívka se mu nepodobá. Opravdoví řezníci jsou lidé, kteří dělají rukama a je za nima vidět práce. Tohle zavalité svi... Je to skvělý. Zavalité svinstvo, to budu používat, to se naučil nový výraz. Bych rozsypal na prvním tahu a že by to potřeboval a ne jednou. Hadr na hubě jen svědčí tomu, že je mu za svůj projev studno a že sám sebe popírá. Jestli tohle nic někdo poslouchá, tak potřebuje otáty taky potlamně. Zavskal, jak si zvyklý na jinýho řezníka, no, který mu prodá 10 deka krkovičky, ale že by mu zarepoval, to nejzvyklý. Řezníka jsem znal osobně a je to člověk, se kterým byste nikam nešli. Jsem mu, když ho lidé nenávidí a nenávidí sám sebe. Je to vlastně takový chudák, ze kterého udělali rytmus hvězdu internetu. Přeju mu, aby se v těch vlastních výkalech utopil. Peníze mu ale nesmrdí a nedivil bych se, že se časem protlačí do komerční televize nebo rádia. On by prodal vlastního bratra za kus koksu. Musí opravdu někdo, kdo mě znal dobře, no, protože to jako samozřejmě neviděl takovýhle informace, že se nenávidím a že bych prodal bratra za kus koksu. Je to fakt. Eduarde, máš pravdu. Jsem trošku zklamaný teda, no, myslel jsem si, že mě všichni rádi a teďka mi to bude líto. Tak
mě to mrzí, tak sama se už nepůjdu příště, no, teda do tohle pořadu, takový, čekal, že teda mě budou hodnější.